právě z důvodu, že Zítko sám tomu věřil a nedal se zabodat. To je opačný případ doktorů na Guantanámu, kdy zdroj Real Raw News, který o těchto popravách Valensky, šéfová CDC, popravena na Guantanámu, Hillary Clinton a další protagonisti, George Bush, pachatel nebo toho 11. září 2001, pachatelé byli Dick Cheney, Donald Rumsfeld a George Bush. Je zachycený telefonát, jak to domlouvají 3 měsíce před útokem na dvojčata hologramy letadel, nikoli v letadlama, protože ten třetí barák byl menší, tam to neměli odkud promítat a ten spadnul úplně sám, jak tam byl takový řízený výbuch a jak z letadla zůstaly jenom pasy těch údajných teroristů a začali tvrdě jít po datech, fízlování, údajích. Jo? Tohleto byl impuls pro tenhle útok na svobodu a demokracii. Tam bylo taky zaznělo, to taky na to koukali jako blázni, protože na radu právníků Michael Baxter, který publikuje tady ty věci z Guantanáma popravy, protože těch 5 prvních doktorů bylo popraveno 5. září loňského roku. Proč? Protože udělali jednoduchý test věrnosti, že jim odebrali krev, jestli jsou zabodaný. Pícháte to do lidí, dostáváte za to prašule, dobrý, vy jste zapíchaný, nejste. Trest smrti oběšením. Prvních 5 doktorů, 19 000 v Americe, jenom ve Spojených státech bylo obviněno. Zajímavý je, že pokud zemřelo 5% lidí po vakcíně, což je neověřený údaj, ale někdo ho publikoval, tak by podle tohohle počtu mělo být mrtvých 10 politiků v České republice. A není. Co to vypovídá? Že všichni to očkování jenom hráli. Filmový stříkačky se zajížděcí jehlou, dokonce Adam Vojtěch tam měl plastikovou krytku, nebo nikdo tam neměl vůbec nic. Andrej Babiš to měl takhle hezky za rukou, to první očkování 27. prosince 2020 a další věci.